Tak si tak říkám, co sakra ten pes po mně chce. Myslíte, že chce to maso? Nebo chce mě? Ale teď víte co, mně je to vlastně úplně jedno. Já vás zdravím, já jsem Dan a vítám vás u dalšího dílu ze série Undermine po našem velkém comebacku, který měl naprosto úžasný epický ohlasy. Jsem se rozhodl teda věnovat se tomu, věnovat se určitě. Jelikož teď Minecraft single player stojí z toho důvodu, že čekáme na 1.9 na nový bloky, tady je to úplně jedno, protože tady je to objevené na 20 000 bloků na každou stranu, takže se teď můžu věnovat tomu Underminu a pak pouze čekat, kdo bude ten odvážný a vydá se pro ty nové bloky. Tak každopádně, co máme dneska v plánu? Plán není žádnej, bohužel plán není žádnej, ale chtěl jsem se na něco podívat a tohle to pozastavím, ložnici pozastavím, na tý budu pokračovat pouze na streamech. Budu si dělat prostě tak jako v klídku pohodičce, protože to je dlouhý projekt, ale co bych chtěl určitě dělat s vámi na kameře, tak je, tam se jdeme podívat. Chci tady mít jakoby podzemní vesnici a ta je tady. Ta je tady dole, tak doskáčeme si tam, je to vlastně kousek nad bedrokem. Co to? Na to už jsem úplně zapomněl, tady na to, tyjo, tady jsem tak dlouho nebyl. Já jsem chodil branchmine, ta stýbe se si sem pár týdnů nevlezu, což jsem si dodržel. Protože, jak jistě víte, tak můj Diamond Challenge, který jsem si dal, tak byl šílený. Tak já už tady mám takovou malou přípravu, vidím, že mi tady hnedka skáče nějaký slimíček, výborně, jako hnedka odděláme. Tak tohle je prosím pěkně trhlina. Počkej, umři, ježišmarja, co se děje, sakra. Teď mi asi schořilo počítač, nebo co se to sakra dělo. Tak, nebo se načetl nějaký čanka, jak je tady spousta itemů, protože tady takhle, abych vám to vysvětlil. Tady je mob farma. Tady je mob trapka, kterou já chci udělat na vypínání. A tady je vlastně ten tunel, který mi to chodí do té třídičky nahoru. Je to trošku šílený, ale je to tak, bohužel. Ten hřbitov tam nahoře tak je třídička. A já jsem plánoval, že tady prostě časem budu budovat jakoby podzemní vesnici. A rozhodl jsem se, že ten plán splním. Absolutně zatím mám nápady, nemám nic. Ale chci prostě jakoby do těch skal jakoby nějakým způsobem Děláš si srandu? Ty mi tady jdeš kazit moje video? Ty jsi se vážně rozhodl mi tady kazit moje video? Já jsem tady pro diváky, ne teď pro tebe, takže budeš muset prostě počkat. Jak slyšíte, prostě farma funguje úplně skvěle. Tak určitě by bylo dobrý. Si to tady jakoby nějak rozvrhnout, ale já absolutně mám představu. Ten plán tady byl, vidíte, že už jsem prostě jakoby něco tady začal upravovat. A já bych potom chtěl tady udělat jakoby nějaký baráčky nebo vchody, nebo já nevím, jak to mám vysvětlit. No určitě to nevysvětlit, to bude trošku složitější. Tak. Tady máme schodiště číslo 1, to je vlastně tady na tu stranu, tamhle máme most, tady někde bude druhý most. A jasně, tady bude někde druhý most a tady prostě v těch. To jsem přesně nechtěl, tak znova teda, přeskočím to. Tak tady máme pod tou obtrapkou, tady já teď nepolezu, protože to je hrozný kraval, já to mám vlastně moc zbytečně nahlas, ale nebudu to teď vůbec zkoumat, to je teď není důležitý, tak. Chtěl bych tady nějakým způsobem udělat baráčky, ale sakra jak. Teď nám to tam vyflusává ta farma. Určitě by bylo dobrý, já si myslím, že by bylo dobrý tohle celý okopat. Rozšířit. A pak si nějakým způsobem, počkej, co mám u sebe, bordel akorát, tak to rovnou tady můžu vyházet, mi to nespavne. Já to stejně za chvilku se vedu až půjdu, takže to je jasný. Vůbec nemusím nad tím přemýšlet. Tady to si rozšířit ty cesty. A abych mohl prostě tady dělat ty domečky. Já fakt nemám představu, prostě sen je, ale ta práce s tím. Uvidíme, jak to dopadne. Počkej, já se podívám, mám nějaký lepší krumpáč, rychlejší. Fortune a siltač, já vemu ten siltač. Jo, teď nám to právě vyflusává šípy, který já třídit nechtěl, výborně. Takže farma nám funguje tak, jak měla. Tam někde je nahoře ta třídička, já se bojím, abych si to nerozbroh. No, ten tunel, jakoby, který nám to vlastně posílá ty itemy, který jsou z té mob trapky, tak nám to posílá nahoru. Tak a já jsem právě chtěl... Takhle jako by třeba si to rozšířil, klidně i takhle jo, prostě úplně random. Úplně na randál. Já vám ukážu takový jakoby vzor jo, já na tom budu postupně pracovat. A občas se prostě tady jdeme podívat u nějakých těch dílů z toho Underminu. Uvidíme, jo ježišmarja, co to tady asi nebude jednoduchý natáčet, jak jsem si myslel. Podle toho, co mě to dělá, i když novej stroj je novej stroj, ale prostě i takhle už tady dosahu výsledku. Jo, střílíme to ty šípy, jasně. Jo, vidíte, tady se stakují ty šípy, já tam třídit nechtěl, takže on je tady prostě i ten, který je vystřelí ven, no, že nevypouští, ale vystřelí. Já se sakra nepamatuju, jak se to jmenuje, no, prostě mám v tom chaos, mám to trošku přeházený, ale to vy jistě pochopíte, což, jelikož jste dobrý publikum, tak
víte, jak jsem na tom s těma paměťovými rezervama nebo mezerama, já už sakra nevím, jak to pojmenovat, ale to je jedno, to je úplně jedno. Tak každopádně, já budu potom chtít tady ten povrch, tak budu chtít, no já si vás budu muset stěšit, sakra, já nevím, jak to bude znít na tom videu, ale u mě to je určitě šílený. Tak výborně, tohle si vyfakujem. Já budu chtít ty podlahy určitě udělat dřevěný a možná i sem tam zakomponovat jakoby trávu, grass bloky. A uvidíme, co z toho vznikne. Samozřejmě je to začínající projekt, já jsem teda tu přípravu udělal před 150 lety. Nikdy jsem se do toho nedostal, ale myslím si, že teď je ten správný ideální čas, když vlastně, co se týče toho Minecraftu, stojím na té 1.9, že fakt na to čekám, jo. Což jste si jistě všimli, že prostě single upadl, UM-ko netočím. Vlastně jo, fungujeme naštěstí, teď jsme fungovali dlouho na streamu, což se určitě podívejte na streamu, který byl z Matos Games, z naší CT mapy. Byla to paráda, byl jsem z toho nadšenej. Každopádně jsem nadšenej z té spolupráce s ním, protože to fakt, fakt dobrý kluk. A myslím si, že si zaslouží tu podporu. Já se trošku zachrchlám, což u mě taky není nic divného, tak. Uděláme tady trošku místa a zkusíme si jakoby jenom tak random načrtnout. Já možná budu muset skočit na nějaký bloky nahoru. Tak ještě jednou si zachrchláme, dobře. Už by nás to tam mohlo přestat bavit, já bych se potřeboval možná něčeho napít. Tak. Kopeme trošičku toho materiálu, výborně. Který já vlastně teďko ve finále vůbec nepotřebuju, jo. Já tady budu chtít fakt používat dřevo a budu tady chtít používat... Jo, cobblestone je to správné slovo. Tak, cobble tady naštěstí máme připravený. Tak já teďko jenom tady připravím trošičku prostoru, to jsem taky mohl udělat za kamerou, ale budíš. Teď už je to asi jedno. Teď už je to asi úplně šumák. Tak takhle tady udělám jakoby názorně, třeba já nevím, takhle kop pro první domeček. A tadyhle, já myslím, že by to i mohlo stačit. Tadyhle to ještě vezmu takhle radši trošku do hloubky, kdyby náhodou. Jestli sledujete zahraniční let's playery, podívejte se na BOO, a je to BOO100. Mám pocit, ten má právě takovouhle jakoby podzemní vesnici, u kterého jsem to viděl, takže to není čistě z mojí hlavy. Už jsem to samozřejmě někde zahlídnul a je to prostě, mi se to hrozně líbí. Se to hrozně líbí, tady si zadáváme tu díru, ať tam potom nepadáme. Tak, výborně šikovnej Darn. Tak, tohle ještě můžu taky dát pryč. Jo, samozřejmě tady mi zase vyleze díra, tak. A teďkom. Plán je takový, že plán není. Počkej, já potřebuji krafták, jo, jasně. Takže plácnu zatím semka, aspoň zaplním nějak tu díru tady. A můžeme zkusit použít místo toho koblu teda, to se mě moc nechce, ale budiš. Počkej, rovnou si vyrobím nějaký schody, vyrobím si nějaký, kde jsou, tady jsou. Vyrobím si nějaký i halvloky, to člověk nikdy neví a nějaký teda normální, tak a já bych potřeboval. Vlastně když tadyhle, takhle bude potom ta cesta. Ještě teda budeme chvilku kopat, protože samozřejmě se to určitě nelíbí, takhle jak je to tady úzký. Tak to by mohlo stačit, tak ještě tady, výborně, tak to se povedlo, odhad tam nějaký je, tak, tady si uděláme ještě jako trošičku, jo, tady budou prostě schody, tohle to taky půjde pryč, tady jaký budou schody, no, počkej, jak to rovnou to uděláme, když už o tom mluvím, tak, výborně, tohle to půjde teda všechno pryč, tak tady potom budou teda celý bloky, zatím si sem dáme tenhle schod třeba, i když bychom mohli dát na druhou stranu, co, by jaký nebylo špatný. To si myslím, že by taky nebylo špatný. No, a teď se dostáváme k tomu hlavnímu tématu. Já tady potřebuji nějakým způsobem zakomponovat ten baráček, že jo. Který bude, já nevím, třeba takhle bude ta cesta. Počkej, já si tady jako udělám nějaký názorný odhad. Jak by mohla být ta cesta, jo. Takže mám tolik prostoru, mám prostě pro ten domeček. A teď jak já to tady vymyslím. Já bych chtěl vlastně, aby oni byly ty domečky jakoby takhle přímo jakoby zapojený do té skály, tím, že tady už by vlastně mohla být potom hladká zeď, tohle bychom mohli teda zpátky zadělat rovnou. Říkám, zatím jsou jenom prostě čistě odhady, nemám ponětí, jak to pak bude ve finále vypadat, ta finální podoba, tak. Takový zvláštní, budiš, takový šílený. Tak a teďkom, já mám ty celý bloky, já jich mám zase málo, ne, nemám, mám jich dost. Výborně, tak teďkom bychom to tady dělali třeba o dva. Tady bychom udělali jakoby rohový vchod, dalo by se říct, takže to by bylo, já nevím, takhle blok. Jak to udělat, tuhle tu záležitost. Třeba takhle, to už bude moc asi za utopení.
To už bude asi moc utopený, si myslím. No i když nevadí, zkusíme to, uvidíme, ono to nějak dopadne. Tak s tím, že tohle to teda tady nebude. Tady by pak mohlo být klidně nějaký sezení, jakoby. Udělaný sezení. Tak, tadyhle to si takhle pěkně doplníme, dáme rovnou i nahoru. Tak, jaký jsme úrovni? Tady jistý je super. Tak, tady bychom samozřejmě dali takhle ty obráceně schody, ty bychom mohli dát vlastně i dolů, že jo. Samozřejmě, že bychom mohli dát i dolů, tak a tohle to už je blbý, ale. Tohle to už je blbý, počkej, jak já to vymyslím. Jak já to vymyslím, takže dveře budou tady do té stěny teda. Tady žádný nebudou, samozřejmě tady pak vykopuji jakoby ten prostor pro ten baráček. Počkej, tohle se dám teda pryč. A vymyslíme to tady trošku jinak. Uděláme takhle rohovej, přímo takovýhle jako úplně na šikmo. Šikmo house, tomu budeme říkat třeba, co? Tady by mohlo být okno, to určitě. Semka dáme okno, jak to má vysoký 3? Jo, 3, výborně, takže takhle. Jo. Tak samozřejmě pak uděláme jakoby změnu materiálu, to tady nebude takhle jakoby z jednoho bloku, to můžeme pak zajít nahoru a něco vyzkoušet, tak. Sem ke mně brouku, tak. Jo, to je ončo, počkej. Co bychom semka dali takhle schod v obráceně? Teda v obráceně ne, a nahoru bychom mohli taky ve finále. S tím, že tadyhle mi ale bude ta díra vadit. A ono je jako ani ty stonebricky by nebyly špatný, když tak na to koukám. Nechtějí poumírat, nechtějí vlastně, protože oni jak mají to brnko, tak přežívají. Já jsem tam měl Iron Golema, ale bohužel Iron Golem pošel. S tím, že jako vážně pošel. Tak tohle by nebylo špatný. Čili co jsme takhle dali před to úplně rantlo. Takový zajímavý. S tím, že tady ta cesta by se pak musela teda rozšířit ještě o blok. Že by to bylo uší ten střed. No, já vám nevím, ne, tohle to ne, to je blbý, tohle to tady teda nebude, tady dáme, víte co, tady to, my to uděláme jinak, tohle to dáme pryč ještě, a pak tady dáme normálně ty klasický zítky tam dáme, ano, tak, a tadyhle bychom mohli teda vyzkoušet, kdybychom dali, to jsem přesně nechtěl, tak, to jsem taky nechtěl, takže ještě jeden pokus, děkuji, tady bychom mohli udělat, Co bychom tam dali, aby to vypadalo dobře? No nic, zatím tam nedáme nic, zatím tam dáme celý blok, tak pojď ke mně. Tak, bomba, a tady teda budeme pokračovat jak takhle. Jo, to vychází dobře, super, tak počkej, proč tam leze tenhle blok. Tak a dostáváme se teda do toho bodu zlomu, tady já bych teda chtěl udělat nějaký dveře, já nevím, teďko myslím takhle. Asi určitě, protože tadyhle vlastně já budu potřebovat takovouhle záležitost. Tadyhle by teda byly okno dáme ho taky semka. Ať to vypadá víc otevřený, to bychom mohli, nakonec tady z toho vzniknou takový starý ruiny. Tady ještě taky nemám, mám pocit, jestli se nepletu. Jo, vejšku jsem trefil akorát blok na křivo, nevadí, tak pojď ke mně brouku. Tak ještě si tady udělám nějaký tyhle ty stonebricky, výborně, pojď ke mně, tak. Jestli dáme celý bloky. Tak a tady už bych potřeboval udělat nějaký ten vchod, takže třeba dvojitý dveře. No, pojď ke mně, super. A takže semka, jo, to by vyšlo určitě, protože tady já bych si to mohl potom zúžit, tady zase rozšířit o kousek, ono to bude takový zajímavý, jo. Říkám, teď se jedná prostě o náčrt, jenom takový nápad, vy mě s tím samozřejmě taky můžete vyfakovat a já to na kameru točit nebudu, budu si to tady dělat potají. Tak. Tohle si teda zaděláme tuhle díru a tady bude ten náš slavný vchod. To já budu se domyslet. Já samozřejmě skočím ještě pro nějaký materiál, abychom si vyzkoušeli nějaký i materiály jiný. Tak to by mohlo být ončo, přesně tak jsem to chtěl, takhle jsem to přál, toho se celou dobu bojím, že tady budu padat takhle jako blbec. Což o to, jako tady ty spodní baráky bude sranda, ty úplně dole taky, ale to v těch patrech. Jo, ale vidíte, že prostě mobtrapka nemůže být plně funkční, když mi tady takhle se spavnují tyhle ty bubáci, ale i tak to dělá dost lootu. Si myslím, tak výkonná je dost. Jo, tady to prostě přesně takhle, jak to teďkom dělám, jo. Prostě půjdu a tady bude baráček, tady bude nějaká, já nevím, třeba sezení, zatím bude hnedka další baráček. Takový jeskyní město, jakoby, já nevím, jak to vysvětlit, ale já věřím tomu, že mě plně chápete. Tak jo, dveře teda budou jeden, dva vysoký, že bychom to dali takhle blbě, to je blbý. Taky blbý, počkej, když si udělám předtím nějaký, jakoby, my si předtím uděláme jakoby nějaký schod, potom to bychom mohli teoreticky,
Jo, takhle jsem to přesně nechtěl, super, tak to by mohlo být ono. A tady bychom teda dali taky obráceně ty schody, jo, a to by byl teda ten vchod. To by šlo, to by i šlo, že tady by byl prostě vchod, tady už by týhle z té úrovně by byla prostě podlaha. Jo, takhle, jo, prostě takhle by byla podlaha potom. Tak. Tady jako jenom načrtnu, přestali řvát mobové, to se mi nelíbí, vypadá to jako, že by mi padl internet, ne? Ne? Dobrý, funguje to. Tak prostě tady to je jakoby zhruba náčrt, jakým stylu. Já teď schválně zkusím dojít pro nějaký ty jiný bloky. Aby jsme si vyzkoušeli nějaký jakoby ten design, jo. Ale zase nebude to jakoby plná paráda. Zkusím to. To je hrozný, tady toto, já musím vypnout tu farmu, než to začnu dělat, samozřejmě, protože to tady s nima nevydržím, jo. Vidíte, že tady prostě mám nějaký ty bloky. Já si vezmu nějaký ten kobl k sobě, tohle to tady můžu nechat, tu hlínu asi vezmu, to si taky všechno můžu u sebe nechat, tak dojdu pro nějaký dřevo. Potřebuju teda dřevo, grass bloky, možná nějaký sklo určitě, to by se nám tam taky možná hodilo, nebo mříže, ale spíš ty mříže, nebo sklo, já vám fakt nevím, no necháme se překvapit. Za mě ječíš ty. Lumpe jeden. No nic. Počkej, tak já se musím teď trošku zorientovat, protože jsem se zblblej, jak jsem tady dlouho nebyl, tak tady máme dřevo výborně. Tak teď co za dřevo? Použít tam břízový nebo. Ne, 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 břízový určitě ne. Já tady zrovna nemám to, co já potřebuju. To je špatně, to je špatně. Počkej, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, nic. Schody tady taky žádný, mám tady ty sleby, ty si určitě vezmu sebou, ty se mě tam budou hodit. Nějaký listí si sebou vezmu, to by se taky mohlo hodit. A dřevěné dveře. Jaký budu používat? Tyhle jsou nejlepší. Ty jsou stejně nejlepší tyhle ty dveře. Nějaký cedulky, nějaký kaktus. Počkej, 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 to dřevo. Že bych tam používal ten. Tady mám hodně sprus. No, zkusíme používat ten sprus, uvidíme, jak to dopadne. No. Zkusíme používat na ty střechy ten sprus a sklo nebo mříže. Toť otázka. To už se samozřejmě pokládalo plno věců před námi, jestli sklo nebo mříže, a taky se nedokázali rozhodnout. Já vám nevím. Já vám fakt nevím. Víte co, já si tady vezmu prostě z tak klasického skla, nebudu ho barvit vůbec, ani tou bílou, jak jsme zvyklí. Jo, a ještě jsem si chtěl vzít jednu věc. Jestli tady teda mám nějakou přípravu. Čekaj. Tak, ukáž. Ne, torčky už žádný nemám, takže na to kašlu. Takže torčky brát nebudu, dřevo mám, dole nějaký uhlí jsem viděl. Tak uděláme si jenom takový ten náčrt a já bych ukončil tenhle ten dílem, abyste věděli, že tady teda bude něco dít, že ty ohlasy byly skvělý podle mě a tady budu postupně, jako já budu budovat za kamerou, zase vám občas ukážu jenom tak nějaký ten díl, abyste věděli, co se tady vlastně děje. Já vím, že to je trošku složitější se mnou, ale věřím tomu, že se chápeme, tak počkat, jo, já potřebuji nahoru. Ty grass bloky jsem si vzal, no, super, to jsem rád. To z těch já bych chtěl jakoby dělat ty cesty nahoře. Z těch grass bloků a možná štěrku, jo, že bych udělal ty cesty. No uvidíme. Čeka, tak já budu brát tady to jak ten první barák a udělám si tam rovnou jakoby takovou malou základničku. Takže nějakou tu čestu, samozřejmě výborně. Tak, hned si tady někam fláknu, takhle jako na tajnocha, vemu si ten kravťák. Pojď sem ke mně brouku, výborně, tak. Kravťáček pěkně, tak tady si vážu, to teď nebudu potřebovat, to nebudu potřebovat. To nebudu potřebovat, uhlí nepotřebuju, slime bloky nepotřebuju, dveře teďko nepotřebuju, vezmu, začnu tím sklem, co? Začnu tím sklem asi, že jo. Taková nejjednodušší cesta, nejméně bolestivá, tak výborně, tak si tady zaděláme pěkně jako ty okna, možná i to barevný, že by se sem zrovna hodilo, jako, no uvidíme. Uvidíme, tak a teď ty střechy, já bych chtěl, aby to vypadalo, že to je jakoby zarostlý do té skály, nebo jak to sakra mám říct. Zarostlý asi není to pravý slovo, ale tak snad se chápeme. Tak a ještě nějaký ty sleby bych chtěl udělat. To by mohlo i stačit. Tak tady si pozbíráme pěkně ten matroš a já se teď musím nějak dostat nahoru. Nějak nahoru. A chtěl bych tady z toho udělat jakoby. Nebo nemusím vlastně nahoru. Nemusím. No to vlastně možná půjde i takhle. Super. Super to půjde. Tak a to tam pěkně zaděláme. Jo, to je ončo. A teď bych chtěl vlastně jenom okopírovat vlastně ten. To asi nebude zrovna sranda. Ten tvar té střechy bych chtěl prostě okopírovat, nedělat to nějak extra složitý, nehledat v tom žádný jakoby složitosti, nějak úplně detaily, ale prostě si to, aby to tady bylo, že jo, protože projekt jsem to měl, přemýšlel jsem nad tím, chtěl jsem to dělat už hrozně dávno, akorát jsem se k tomu blbec nikdy nedostal, což je mi líto a teď se to snažím samozřejmě dohnat. Tak,
Nevím, na co jsem se dělal ty sleby, ale myslím si, že na to po čase přijdem. Tak jo, prostě to je taková jakoby random střížka, i když tady je to takový moc... Tady ten kraj je takový moc široký. Široký, no uvidíme. Když tohle to bychom mohli... Tady je to dobrý třeba, jo, tady ten výčně, tady je to taky dobrý, relativně, a tady už je to na prd. Takže my si ten kraj uděláme trošičku jinak. Tadyhle to, ten nesmysl vykopneme, dáme tam celý blok, to už bude asi lepší, si myslím. To je nekřič na mě furt. No, tohle to co? To tam zatím nechám, tak. Čekaj, a to je zase blbý, jak je to useklý. Když to je blbý, jak je to useklý, počkej, já co když ho tam dám takhle, prostě na hulváta. Akorát, že obráceně asi, co? Obráceně by tam nebyl špatný. No, počkejte, co když ty rohy takhle usekáme všude? Počkej, pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně, tak, a tady by teda byl slep. Tady by byl slep, výborně. Počkej, tohle zda se tam potřebuje jak zadělat tu díru. Op, když jsem si udělal ty sleby, jak je tady aspoň vyplácám, super. Tak, tady by byl třeba slep, takhle, jo, to už vypadá líp, to už se mi zdá lepší. Tak, tohle to teda taky odstraním. Jo, a tady taky teda slep. Počkej, já tam plácnu tenhle rovnou, když je to jedno. Je to taky zajímavý. Tak teď se potřebuji dostat nahoru. Abych tam doplnil. Ne, to tím sklem se tam určitě nedostanu, tomu nevěřím. Tak, abych tady doplnil vlastně ty díry, které by nám tam pak šly vidět. Že to by bylo tady, tady, jo, tady už by to teda stačilo, výborně. Tak a druhý problém, druhý malér teda vzniknul, jo, tady. Tadyhle vzniknul druhý malér, tak počkej. Op, skákej dárne, výborně, šikula, tohle to teda zase můžu dát pryč. Dám si tam teda takhle ty bloky a ještě, jo, to je vonč. Wow, teď jsem se lekl, teď jsem se normálně vážně jsem se lekl. To je jako v reálu, že jo, samozřejmě. Tak, tohle já bych se teda vykašlal, to bych nechal být, jo. A teď nějak rozbít jakoby ty sloupy, že jo. Se pokusíme nějak využít toho cobblestone. Já jsem chtěl určitě zkusit ty zítky. Tam někam nainstalovat, to je prostě můj styl, jo. To cpu všude a mně se to prostě líbí. Tak možná bych i odstranil tenhle ten blok, dal tam něco, tak. A nebo tam dá ten koblovej. Prostě narva tam jenom takhle nahulvá ta kabl. S tím, že tady dolů taky. Ne, to, tady už by to chtělo ale vejš. Ne. Tady to chce nějak vymyslet. Tady to chce dát něco speciálního. Ale nic speciálního nemám, takže tam zatím prdnu tohle, no. To se nedá nic dělat. Tak, kde mám ty zítky? Jo, to prostě zatím jen ten náčrt, to určitě chápete, si myslím, tak a tadyhle jsem teda, tady by to chtělo ale taky ten blok tam navíc jeden dát, když už je teda dole, dát ho rovnou teda i nahoře, což by vlastně bylo takhle a kde mám kabel. Když počkej, já bych mohl zkusit, jak by to vypadalo, když by to bylo úplně od spoda, jaký nebyl špatný, nebo jaký nebyl k zahození, a tamhle v tom rohu mi to třeba sedne, jo, ale tady už ne, teda, jo, tam mi to sedne, a tady mi to nesedne. Počkat, tak. Musíme tam dát taky ten celý blok, on se nic nestane. Tak tady tě mám výborně. A to by nevadilo, jo, tady ten výstupek. Prostě to, takhle si myslím, že to vypadá i dobře. To vypadá i dobře. Tak a teď trošičku porouchat tohle z toho. Ale jak to porouchat? Určitě bychom mohli tadyhle z toho odstraniti a trošku to zatočiti. Počkej, jak se spojí se mi to nebo se mi to nespojí? Nespojí, výborně. A za to bychom mohli teda nafoukat, čekaj, hlavně točku, to určitě. Tak zase nějaký ty schody si uděláme. Já bych mohl udělat kablový schody. A zkusit tam nakomponovat kablový, no. Op, dar ne. Netrol, výborně. Tak ať to má nějakou jinou barvu trošku. Já vím, že teď jako dělám kraviny, jo. Ale ono až to pak bude celý, tak to bude vypadat taky jinak, jo. Prostě to je. Teď to znáte, že jo. To je prostě Minecraft, tak. Tohle to je blbý, takže tady dáme jaký celý blok. Tam máme jaký celý blok. Počkej, ne, nahoru kabel. A sakra, ta motrapka, to bude. Já ji budu muset vypnout, protože mi to cuká, je to nepříjemný společně s tím nahráváním. Tohle to jsem taky mohl dotáhnout až do konce, blbec, a nechávat tady tu díru. No to už je jedno, to já teda ještě nějak promyslím určitě, tak. A teď bych se mohl dát tohle, co? A semka taky. To už je lepší, než když je tam úplně ta tupá díra. Tak, to by teda byly ty stěny, tohle to bych zkusil potom teda nahradit tím koblem, jak by to vypadalo? Bych to nahradil koblem, anebo nechat tyhle ty sloupy a ty schody dávat koblový do těch oken, podíváme se, jak by to vypadalo. Já teda moc nemám toho koblu, ale určitě nějaký z toho vyrobím, výborně, teď to bylo vidět, jak se mi pěkně klepe ruka, to byl úžasný pohled.
Takže bych takhle jakoby semka dával ty kovové schody. To by nebylo špatné, to nám trošku rozbije. Já vím, že to prostě furt jakoby na jedno brdo, mám to hodně podobný jako i v styl v tom stringu, ale mně se to prostě líbí. Mně se líbí tenhle ten styl a doufám, že i vám se bude líbit. Tak, výborně, to bychom měli. A teďkom teda tady bych možná ukopnul ty schody a dal bych na mé klasický kovový, jasně. Tak, teď se dostáváme k bodu dveře. Tak, to bychom měli, to je vončo. A já se schválně portnu tam na druhou stranu, jak to... O, jak to vypadá. Jo, vypadá to přesně podle mých představ. Takhle jsem chtěl, aby to... Jako s tím, že tady to bude jakoby ještě trošku odkopaný a takhle budou prostě... A, krucinál. Že takhle budou jakoby vyčnívat ty domečky z toho, jo. A bude to prostě po celém tom obvodu, až dozadu, pak zase tudy jakoby zpátky, tamhle, tady dole a pak ještě tam vlastně jedno patro, na kterém by se dalo budovat. A nebo to pak nějak zadělat třeba listím, že udělat jenom dvě patra, že jo. Prostě jenom taková, je to taková kravina, ale já jsem to prostě tady chtěl a chystám se to dělat tak, aby to bylo když tak na kameře, když už chcete teda vidět něco, tak aspoň tak. Tak a teďkom ten plán, abych to teda nějak uzavřel. Plán tohohle z toho zdejšího prostranství byl takový, že já bych tady ty kraje možná vyměnil nějaký, ježišmarja, vyměnil ty bloky za nějaký jiný. Já to zkusím schválně, jak to bude vypadat, jo. A hlavně jaký bloky. Ono by semka právě zrovna sednul nejvíc ten... buď, aby to teda s tím hodně splývalo, což by byly stone bricky, anebo aby to bylo... Nevím, že jak to udělat, že jo? Ono to pak nebude hezký. No i když bychom to mohli udělat trošku jinak, my jsme to mohli udělat, že takhle bychom třeba dávali... Počkej, já na to přijdu. A tady bychom dali třeba celý blok a já vám za chviličku samozřejmě vysvětlím proč. Jo, tady bychom dali zase celý blok. No to už je na part. Počkej, pojď pryč. Já vím, že se nějak domluvíme, tak ukáž, jo, to je vončo, milá Tončo. Počkej, tady jsem chtěl se dát takhle, jasný. Tak celý blok, nějaký ty schody ještě máme, super. Ne, to jsem nechtěl, tady jsem chtěl pryč. Tak. Jo, a teď už se dostáváme do toho bodu, kde já bych to pak potřeboval rozšířit. Počkej, takže tady to uděláme jinak. Tady dáme ještě jeden blok, super, to nám pěkně vyjde, tak, jo. Že my bychom mohli tady ten roh trošku zúžit, no to je jedno. To je jedno, já vím, že to zatím vypadá jako hrozná kravina, no to asi i bude, ale tak, co se dá dělat, tak, a teď komu znova teda takhle. Ještě jeden. Co když dám ještě jeden? Nedám ho tam? A nebo bychom tady mohli dát ten celý, ať se nám to trošku rozbíjí. Jo. Řvete pěkně kluci, ale moc nahlas, to jako to potom ani potom, tak. Jo, a takhle bych vlastně pokračoval až tamhle do toho, tady k tomu schodišti. A teď co s tím prostředkem? Tady v tom prostředku já bych chtěl dát trávu, aby tady byla tráva a štěrk. Jo, čili já vám to ukážu, naznačím, samozřejmě tady bude i listí. A to z toho důvodu, abych tady měl jakoby osvětlení. Oh, to cuká, nepříjemně to cuká, ta mobtrapka tady, to je šílená záležitost, prostě ta půjde, slibuju, že do příštího dílu, jestli si vzpomenu, tak ta mobtrapka už bude vypnutá, ale vážně jenom, jestli si vzpomenu. Tak a teďkom prostě tady bych chtěl udělat takhle pěkně, zatím to udělám teda všechno z hlíny, ať se mě to tady pak rozroste, protože já se teďkom skočím ještě dolů a tam si nakopu nějaký ty grázbloky, aby se mě to tady pěkně rozmnožilo, ne, tam jsem tě nechtěl dát zrovna, tady jsem tě nechtěl dát, pojď pryč. Tak a skočíme si dolů teda, mám silk touch, výborně, ty aspoň něco, nemám ho i na lopatě náhodou, nemám, škoda, to škoda. Tak vidíte, že prostě tady příprava byla, pode mnou je láva, zhruba tři bloky, já jsem tady všechno vykopal, zaházel a to z toho důvodu, aby mi tady nic nehořelo, abych tady mohl stavět i z toho dřeva. Tak doufám, že to bude fungovat a doufám, že se v té 1.9 nebude nic změnit k horšímu, aby mi to tady pak zapálo, že se třeba změní jakoby range toho ohně, tak. Teďko já mám ty grázbloky někde, tady jich máme 7, takže to mi zatím stačí pro takovou tu ukázku, tady bych mohl odkopnout ještě ten roh. To je tady takový moc ostrej. No, a tohle to už ne, to už ne, to už ne, to už určitě ne, tak. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, tak výborně, tak dohážeme si tady ty bloky. Máme jeden, druhý, já plácnu rovnou i semka takhle, ať se mě to rozrůstá co nejrychleji, tak. A jeden, druhý, výborně, tak, proč jsou tady tyhle ty sloupky?
Protože tady vlastně okolo bude zábradlí potom, jo. Tady to budu se vidíte, tady to musím ještě potom rozšířit. Tadyhle jakoby ten přechod je dobrý, že prostě tady se bude chodit takhle okolo a tady odsaď už to pak chce rozšířovat, jo. Tady to tady prostě takhle nebude, bude to trošku širší o jeden blok od kopu. Dodělám si tam aspoň z toho materiálu, co jsem nakopal ten začátek, ať už nemusím teďka kraftit další. Tak to bychom měli teda tady. Možná to bude stačit, já když už machruju teda, tak. Pojď sem, teď pojď zase pryč, tebe se teda vemu. Já jsem tohle to jsem ještě nikdy nedělal, no, tak zkouším to poprvý, že jo, tak všechno jedno poprvý. Tady si dám teda celý blok. To je to takový zmatený, tady budou teda ty schody jiný. Tak, tady budou tyhle, tady to tady vypadá na prd. Ty pojď pryč, tak tebe si dáme a celý blok. Jasně, a celý blok, výborně, tak. Ještě semka a tadyhle potom bude prostě pokračovat tahle ta klasická cesta, tady to sklo nebude. Jo, to prostě půjde pryč, já ho teď rovnou můžu odkopat. Tady bude pokračovat prostě klasická cesta, doufám, že to nerozbije nahoře tu třídičku. Ne, nerozbije, protože já tam mám vlastně i jiný itemy. Tak a tohle bychom taky mohli ale potom rozšířit. Ten roh je takový ostrý, že bychom mohli udělat klidně i takhle jako. Tak se vůbec nestyděl. Tak tady si dáme tu trávu. Tak a teďkom. Tady to chce určitě torčky. Je to zatím jenom prostě nepřipravený, tak. Aha, budu tam chtít dávat nějaký ploty, já nemám vůbec místo. Trošku vyhážeme, uděláme si takový poslední náznak toho, co tady budu dělat. A pak se s váma rozloučím. Tak tu torčku jsem tam přesně chtěl, to samozřejmě. Tak tady si vyrobíme nějaký ploty, doufám, že se trefím zase na branky, ne, výborně. Trefil jsem se dobře, to je určitě super. Tak a tadyhle potom budou prostě takhle, budou ploty. Tady povede vlastně, jo, ježišmarja, to bude šílený. Tady bude prostě plot, který povede až semka, tadyhle ten blok měl být tady na tom rohu. Už vidím teďkom. To už vidím teďkom, že tady měl být ten blok tady. A tohle to teda by mohl být klidně schod. Tak pojď sem schode. Tak pojď sem. A tak a tady budou prostě jakoby železní ploty, které povedou prostě takhle přes ty, v těch dírách budou. Tady je prostě fence, klasická dřevina a pak bude železný plot. A tadyhle já bych mohl udělat potom rozšíření toho mostu nebo nějak, já nevím, to ještě nevím. Ale máme tady jakoby zhruba náčrt prvního domku, jak by to pak mohlo vypadat, až to bude hotový. To jsem chtěl, abyste viděli, jak to tady budu plánovat. Já se ještě tamhle pošoupnu na druhou stranu. Jo, prostě takhle. Jo, to se mi líbí. Když si to představíte, že to prostě bude takhle kolem dokola, baráček vedle baráčku, zhruba podobným stylu, já si myslím, že to pak nebude špatný, jo. A tady počkej, hele, když tady mám ten štěk, ještě poslední věc, tady to si vezmu. A se přehodím na druhou stranu. A potom tady bych chtěl prostě potom, počkej, teď mám tady. Prostě úplně náhodně, random, si tady udělat jako takovou cestičku, počkej, teda tady takhle. Teď zase tady, takhle, jo, to je ončo. Tak, a udělat si tady jako takovou cestičku štěrkovou, pak ještě použít třeba jiný materiál, aby to vypadalo jako, že se tady chodí, no. Tak, já si myslím, že to je pro dnešní díl všechno. Když tak mi napište do komentářů, co si o to myslíte, já se s váma loučím, mějte se hezky, užívejte života, ahoj.